Ale jsme nějaký přijatelnější systém. Teď mu nedají na činnost, ale to vyžel úplně, než mají co mít. Tady to seknu jako ze zadu úplně. Ale když už je něco, co bude se úplně má, to je že jsou, oni jsou na nich závislí, ale víš, koho to má no, všichni ostatní kluby, kromě těch preskají, jsou vždycky za to, že něco dávají. Jo, vždycky Štěpánová má. To hlavně, to dávají nápadky. To byl člověk, který už se rozdávalo, tak to se vítalo. To by tě mohlo vyscházet. Není to. Jako pomínky pokradně ten výšel, ten
No tak asi by to šlo, že jo, co se tam dále vysvědět, by se ukožil, že prostě takovým, že jedno tam nehrávají v celu, takže to tam dále vysvědět, že se celu ještě na něco, že jo, a to mě docela rád, že když to tak, že mě rád rům Tak si cíle sednu, takový ten navzdůl, na hokejdu,
No a tím to všechno to udělal, poušel to a všechno, tak normálně to stříkalo, všechno. Ještě mi to rovnali, aby mi to stříkalo správně. Že jsme vyměnili čerpadlo, který nemá s tím řídícím systémem nic společného. Zapneme řídící systém. Ale bylo to na ten starý, na ten starý, čerpadlo si nemáte, se to dá nějaký... Ale čerpadlo by s tím nemělo nic. Musíte jenom dát vám do toho pokrytí. Ale to je to, oni se musí si připravit zase. Vy jste tak nevětší. Nikam nechce. Mně se taky nikam nechce. No tak nikam nejde. Nikam nejde, že to ostatní nejde ho na hodinu. A to je to, co je to. Ještě mi ten tu ukazoval, jak se to riktuje, aby to stíkalo, jo, tak to jak ty nenáš prej, já to ještě chvilku nechám, kdyby se náhodou byl čau.